pěknou chuť, pokud právě obědváte. Já vás vítám na své přednášce vlastně o tom, o čem by se měl autor zamýšlet, když se rozhodne psát nějaké sci-fi a chce tam mít nějaké vesmírné loďstvo a jak by mělo vypadat. Doufám, kdo z vás píše, nebo chce psát, nebo někdy něco psát, nebo tak. Já těžko teď výrobu na ale já se totiž nechci rozhodně nikoho děsit, protože já jsem rámcově řekl asi všem lidem, o čem zhruba tato přednáška je a oni vždycky řekli, ježišimaja, to je důvod, proč nechci psát sci-fi. Ono to není složitý, jo? Vlastně ve spoustě sci-fi, co známe, co máme rádi, je nějaký vesmírný loďstvo, že jo vás. Star Trek, Star Wars, ono je Hintnová, Babylon 5, Ztracená flotila od Campbella, Battlestar Galactica, Big Commander. No a prostě je to takový populární, ať už je to dobře nebo špatně, k tomu se to dostaneme často, to loďstvo v tom sci-fi vychází jako z principu toho mokrého námořnictva. Není to nezbytný, ale dostaneme se k tomu, proč je to asi praktický způsob. No a samozřejmě autor, který se chystá do toho svého příběhu něco zakomponovat jako loďstvo, by si měl zjistit, jak bude zapadat do toho jeho světa. Já, že jo, často uděláme workshopy a přednášky o tom, jako jak se buduje literární svět a jak literární svět musí fungovat a vlastně to loďstvo je součást toho světa vašeho. Samozřejmě, jako, když máte příběh o posádce vesmírné lodi, která zažívá nějaký dobrodružství, to je v pohodě, ale měli bychom se i položit nějaké otázky, jako kde se ta loď vzala, co ta loď dělá a tak. No, a budeme nejdřív mluvit o budování loďstva, jak bychom si ho chtěli vybudovat, a potom o organizaci. Vlastně pro budování loďstva, jo, máme tady dvě hlavní věci. Budování, jak to postavíme, organizace, jak to bude fungovat. Budeme vycházet z různých historických konceptů i z těch současných. Oblíbená věc, co řekne autor začínající třeba sci-fi, je, no ale tím, že je to v budoucnosti, tak to může být úplně jinak. A nemusím vůbec řešit, jak to je teďka, nebo jak je to v minulosti. Jo, ale jsou jisté věci, které fungovaly od 11. století do přistání Apollo 17 na měsíci a fungovalo to úplně stejně. Takže jako navíc ty různé ty organizační a budovací koncepty jsou tam proto, protože dávají smysl. Takže samozřejmě autor si to nakonec může udělat, jak chce, pokud k tomu má důvod, ale musí se zamyslet, jestli k tomu ten důvod má. A opět se vracíme k tomu oblíbenému kliše, nejdřív je třeba zjistit si pravidla a pak je porušovat. No. A v části o budování lidstva jsem použil 6 konceptů, na kterým jsem se domluval s námořním analytikem Christopherem Lee, což je můj člen organizace Beam9, která píše ty rozšiřovací knížky pro Honorvers. A on jako pro americké námořnictvo dělá analytika. A on vlastně dal dohromady těchto 6 kroků, které musíme zvážit, když chceme vybudovat nějaké loďstvo. První, co se musíme zaučit, úplně to nejzákladnější, jsou strategic assumptions, neboli strategické předpoklady. A to se dělí na 2 části. Musíme se zamyslet nad bezpečnostními otázkami. To znamená, jaké potenciální hrozby jsou kolem nás. Pokud budeme chtít postavit loďstvo, na co ho budeme používat? Jaké cizí mocnosti jsou kolem nás, jaký jsou naši potenciální nepřátelé? Jaké obchodní trasy musíme chránit? Jaké jsou kolem nás sousední státy, jaké s nimi máme vztahy? Ticho, prosím. Tak. Kdybychom měli třeba všechny naše sousedy setadit podle toho, jakou představují hrozbu od největší po nejnižší, jak bychom to udělali. Když se vezmeme příklad třeba s hvězdnou flotilou ve Star Treku, tak oni sice mluví o tom, jak hvězdná flotila není vojenská organizace a jak jako nám jde jenom o ten mír a ten průzkum, to je sice moc hezký, ale vzhledem k tomu, že federace má z jedné strany naštvaný Klingony, z druhé strany naštvaný Romulany, ze třetí strany Cardassiany, tak oni musí být vojenská organizace, i kdyby nechtěli, jo. A
občas obědy úplně nenaštvaný orkové. No. Jako bude strašně krásný být pacifista a všechno, ale většinou mě to život spíš zkracuje, než prodlužuje. Takovéhle podmínky kolem sebe. No a za druhé máme ty fiscal environment, nebo ty finanční otázky. My můžeme chtít, jaký chceme lidstvo, můžeme si ho dovolit. Máme peníze na to, aby jsme si postavili takový lidstvo, jaký chceme. Ano, to musí řešit i ty ve Starlinku, protože fakt, že si řeknou, že nemají peníze, to nic neřeší, protože tam potřebují mít prostředky na to, aby to budovali a ekonomiku, aby ho utáhla. Čili pokud jste nějaká malá planeta, kde je, a máte se strašně rádi, že nemáte extrémní deficit a nemáte moc vývozního artikulu a vaše ekonomika je tak, jak štáč, tak si nepostavíte hvězdu smrti, že jo? Vede jako západní pár. Vede jako západní pár, aby se sama uživila. Pak samozřejmě, pokud jste planeta náboženských fanatiků, jako byla Masada třeba, chcete stavět velké loďstvo a víte, že vám zlikviduje ekonomiku a je vám to jedno, protože myslíte, že jako Bůh po vás chce, abyste letěli zrušit ty jako nepřátelé na sousední planetě Grayson. Takže první krok prostě, k čemu to znamená? Dotaz. Prosím? Já bych vám řekl, můžete si to myslet, ale taky se vám potom může stát, že navzdory tomu, co si myslíte, ty prostředky prostě dojdou a dopadnete, jako když Severní Korea staví hotely. Ona dobrá poznámka. Pak samozřejmě, loď není jenom hromada plechu a nějaký software uvnitř, ale že pokud ta loď musí mít i posádku a pokud ta posádka nemá co žrát, tak je to, že máte super moderní loď. Takže to je první část, na co máme peníze a na co tohle co vůbec potřebujeme. Druhá část jsou strategické cíle. Dobře, už máme tohle, co chceme, aby dělalo. Jako pro spoustu třeba států v Jižní Americe na přelomu století nebo na začátku 20. století byla otázka prestiže, že budou mít bitevní loď. Oni na nic nepotřebovali, ale oni chtěli mít bitevní loď, aby měli bitevní loď. A pak je za první světový války vždycky prodali buď ose nebo dohodě, že jo. Tak. Ale prostě chtěli mít bitevní loď, protože budou mít bitevní loď, že jo. Taky spousta států to řeší tak, že jako si od nějakého většího státu s větším loďstvem koupí nějakou starou loď a mají svou vlastní loď, že jo. Třeba jediná francouzská letadová loď São Paulo je bývalá francouzská Foch. Nicméně, vlastně, co chceme, aby loďstvo dělalo? Jaké máme strategické cíle? K jakému účelu to loďstvo má sloužit? Máme nějakého šíleně velkého nepřítele na jedné straně našich hranic, tak všechny těžké lodě rozmístíme po těch hranicích, aby jako na nás nemohl, nebo aby jsme ho odradili, nebo jsme celkem v mírové oblasti, ale je tam spousta různých pirátů, nájezdníků, tak postavíme spoustu lehkých lodí, abychom jako chránili třeba nákladní konvoje a tak. Nebo můžeme dělat průzkumné mise a vydávat se tam, kam se dosud nikdo nevydal. Prostě to jsou strategické cíle, co vlastně chceme, aby to dostudovalo. Samozřejmě to není buď a nebo, že jo, můžeme i chránit konvoje, i mít velké loďstvo někde doma na odrazení nepřítele. Spousta opět států má loďstvo jako to, čemu se říká existenční hrozba. Oni nepočítají s tím, že ho použijou, ale počítají s tím, že jenom jeho existence bude odrazovat nepřítele nebo bude vázat na sebe nějaký nepřátelský jednotky, který nebude moct použít jinde. Vlastně celá kariéra Tirpice byla na tomhle postavená. Oni, když Němci postavili Tirpice, tak zjistili, že už vlastně nemají palivo. To jsou ty velké lodě a ta ekonomika. Takže jako odtáhli někam k norskému pobřeží a tam víceméně seděl zbytek války. Ale díky tomu, že tam byl, tak Britové nemohli poslat své těžké lodě pomáhat do Pacifiku, protože tam byl Tirpice. No. A vlastně, že jo, i Němci za první světové války předpokládali, že jejich vlastně loďstvo bude spíš existenční hrozba a budou jako na sebe vázat Brity. Což se pak teda úplně nepovedlo. A to je jedno. Třetí věc jsou... Můžu? Osoby. Ano? Víte, že tam další hnutí, protože ještě větší příklad z toho
sami zbytečně velkou loď, jako hlavně jako město, a to Yamato. Jo. No Yamato byl trošku koncept, která když si prosadila jedna klika japonského námořnictva, respektive Yamato a Musashi, který měli za to, že prostě když budeme mít velkou loď, tak budeme nejvíc super, že jo, protože nejdřív byla největší loď Hood, pak Němci si postavili jako Bismarcka, ten byl největší, pak si Japonci postavili Yamato, to bylo největší, pak Američani potopili Yamato a Musashi, tak už byla zase největší Iowa. Prostě to bych řekl, já to nechci říct ošklivě, ale bitevní lodě na mezinárodní diplomaci slouží jako takové poměřování penisů. No. Nicméně třetí krok jsou jak mise flotily. A to se dělí na tři části. Fleet roles and mission, což jsou jakoby úlohy jednotlivých složek. To znamená, na jaké podce se se naše lodstvo dělí. Myslíme třeba tradičně nejenom ta lodstva, ale obecně ozbrojené síly. Máme lodstvo, námořní pěchotu, armádu. Pokud jsme ve vesmíru, možná nepotřebujeme letectvo úplně. Pak je otázka, jestli máme nějaký mokrý námořnictvo, který spadá pod pozemní vojsko. Takže jak se budou dělit? Jaký mají třeba tradiční úkoly? Že jo, samozřejmě mám jasný, že námořníci nebo astronauti, že jo, obsluhují tu loď a někam s ní jezdí. Na palubě mají mariňáky, když potřebují jako hodit na nějakou planetu nějaké bláto šlapy, tak je tam schodí. No a pak třeba ve spoustě sci-fi armáda a námořní pěchota sloučený, že prostě máme nějakou loďstvo a nějaký mariňáky a neřešíme to. Nebo třeba v Honor to máme rozdělený, že armáda je tam vyloženě od toho, že okupuje dobité planety. Potom se mariňáci dobili, že? A samozřejmě to, ty tradiční jako funkce těch složek se nejsou jako vytesané do kamene, že jo? Například za druhé světové války, že se sice bralo, že námořní pěchota je tradiční jako, jako složka, která se vyloďuje na nepřátelském pobřeží, ale během druhé světové války bylo tolik bojů, že se pak úplně stejně operovala i armáda. Armáda se vyloďovala a že jo, od druhé světové války je zase spousta příkladů, kde vlastně mariňáci se nikde nevyloďujou, ale jsou jenom taková ten typ jednotky, co je někde první. Jako dokud nemáme čas jako tam poslat nějakou zkušenou dobrou jednotku, dobře vybavenou, tak tam pošleme pár nasraných mariňáků, oni si nějak poradí. Fleet Connaughts, což to je vlastně concept of operations, to je, co ta flotila má dělat. Má se držet domovských přístavů, jako máme jednu hlavní planetu, tak si chráníme a vlastně všechny těžké lodě necháme do domovského přístavu a pak posíláme jenom nějaké hlídky. Nebo třeba jako má být vysílaná na nějaké mise, jako že vyšleme flotilu, aby něco dobila a vůbec je celé to naše lodstvo obrané nebo útočné. Stavíme si ho proto, abychom se bránili před někým, kdo je vedle nás, nebo abychom nakopali zadek někomu, kdo je vedle nás. Opět se to nevylučuje, ale je to jeden z těch konceptů, na kterým se musíme zamyslet. Na fleet posture, to je samotné rozmístění flotily. To znamená, jako je u konceptu operací, držíme tu flotilu u domovské planety, nebo děláme třeba předsunuté základny? Podobně jako mají třeba Spojené státy v Japonsku předchozí předsunutou základnu. Takže máme nějaký sektor, řekněme, že tam máme třeba 80 planet, máme nějakou hlavní planetu, tam máme spoustu té těžké techniky, protože pro tu planetu nechceme, o tu planetu nechceme přijít. No a potom máme třeba základnu tady, tady, tady a tady, tam si pošleme taky nějakou velikou flotilu, aby měla jako operační oblast, kterou bude chránit. A to se vlastně tohle řeší během toho fleet posture. Když už máme tu flotilu, na co ji použijeme, kam ji pošleme, co s ní budeme dělat. Čtvrtý krok je design flotily. Ten se prozměnou dělí jenom na dvě části. Máme vlastně schopnosti lodi, jejich velikost a mix, to znamená, máme tu vesmírné lodstvo, máme tam nějaké lodě, co ty lodě umí? Máme spoustu malinkých hvězd smrti, co umí ničit planety, ale nic jiného neumí. Protože tam to stačí omezený počet stíhaček, co střelí jedno torpédo do šachty, že jo? Nebo máme velkou loď, co je schopná jako střílet tímhle velikou raketu a můžeme zničit s ní tohle všechno,
nebo máme spoustu malých člunů, co umí jiné věci, nebo kdybychom to vzali jako na námořní terminologii, tak prostě máme bitevní lodě, něco, co třeba vypouští stíhačky, pak máme nějaký malý skrín křižníků, který to kryje, pak máme torpédoborce nebo fregaty. A opět se jako zamyslet nad otázkou, jaký je poměr, kolik máme křižníků na jednu bitevní loď, jak jsou smíchaný, je vždycky, jsou všechny bitevní lodě u sebe, jako se to dělá třeba u menších států v domovských flotilách, nebo je někam posílají. Jsou křižníky jenom na to, aby chránili velké lodě, nebo jsou tam od toho, aby jako i zkoumali nebo prováděli hlídky a tak. Jo. Samozřejmě to, do tohle se patří i ta velikost flotily. Jakou máme tu flotilu? Máme 8 bitevních lodí na ubránění jedné planety, nebo máme 2000 lodí na ubránění 100 světů? A samozřejmě jako teda, když máme ty typy, v jakém jsou tam rozpoložení, na kolik máme čeho. Jako i pro autora, když to začíná, protože to se tak těžký, protože jednak může vycházet z historických předpokladů a jednak všichni milujeme dělání excelových tabulek, že jo? A tam se to dělá docela krásně. A fleet laydown, to vlastně navazuje na tu předchozí krok, kde byla fleet jako posture. A to je rozmístění lidí a základem. Když už máme nějakou tu flotilu, řekli jsme si, kolik máme čeho, tak kolik toho čeho kam pošleme. Máme 100 bitevních lodí, tak si 20 necháme doma a zbytek po 20 roztrkáme na nějaké 4 základy, které máme někde, aby chránili různé úseky. Co s tím budeme dělat? Pátý krok jsou vlastně lidé a infrastruktura. Většinou pokud, jako, když autor něco všechno řeší hodně, tak řeší většinou ty dva předchozí kroky. Teď už je to zase taková méně zajímavá věc a méně cool věc. A prostě máme několik kroků. Manning strategy, tedy personální strategie. Kolik vlastně můžeme do toho lidstva nastrkat lidí? Kolik lidí je potřeba na obsluhu jedné naší lodi? Jsou to dobrovolníci, nebo jsou to beranci? A jak moc velkou potřebují kvalifikaci k obsluze lodi? Musí mít jako 5letý školení, aby věděl, jaký zmačkat tlačítko, nebo je vemou prvního brance z ulice, řeknou mu na ahoj, tohle mačky, když budeme chtít střílet, ahoj, letíš, jo? No. Ještě bych do toho dodal, že v dnešní době se hodně řeší u námořnictev i armád, které funkce budou zajišťovat členové, nebo jako ti námořníci, jako členové té organizace a na jaké služby se objedná nějaká civilní firma. Mm-hmm. Jasně. Myslím, že mě to je hodně třeba v Hrajnově hvězdné pěchotě, kde ta armáda měla tak málo členů, nebo ty ozbrojené síly měly tak málo členů, že na spoustu, že pokud mohli na něco najmout civilistu, tak na toho najali. Třeba, dobře, doktor na lodi potřebuje být jako u loďstva, ale doktor na základně někde v přístavu nepotřebuje být u vojska, tak najmu civilistu. A to jim stačí. A pak je samozřejmě tohle dál spousta otázek. Mají ty lodě v době míru plnou posádku, nebo ne? Mají třeba některý... Ano? Poznámku, jestli to bude šep. A myslím si, že bych nějaká, že tohle není pravdu. Ne, tohle není honorable. Takže si možná bychom mohl malinko víc upozornit na tyhle některé věci, jako třeba to rozmístění, že to opravdu hodně záleží na tom, jak třeba jako konceptuální FTL travel v tom světě. Protože pokud můžeš říkat, že bude v KKTK, tak potom nemusíš rozmysťovat jednotlivě tolik lodě. No samozřejmě, tohle má tu výhodu, že tím, že je to pro autory sci-fi, tak ten FTL travel bude fungovat přesně tak, jak chce autor. A to budování toho lectva vychází z toho, jak funguje i ten FTL travel, samozřejmě. Pokud nám trvá půl roku dojet z jedné části našeho území na druhý, tak to musíme jako uvažovat, jo? Protože pokud by nás pak napadli na jedné straně, tak bude trvat rok, než tam doletíme s nějakýma posilama, že jo? Ale jo, to je dobrá poznámka, jak musí to vždycky fungovat v konceptu toho celého světa, který si ten autor vytvoří. Zrovna tak i tady můžeme mít lodě automatické, že tam bude jenom
na 5-kilometrový bitevní lodi bude 6 lidí, co budou jenom mačkat knoflíky. Ale asi to bude muset být hodně, hodně dobře vyškolených 6 lidí, protože pokud jim tam krachne server, tak se obhájí. Vlastně obecně i dneska třeba jsou lodě, některé moderní hlídkové lodě třeba v australském nebo kanadském námořnictvu jsou dělaný pro minimální posádku, že třeba za stálého plného provozu nemusí nikdo být ve strojovně. A jenže tam je problém, že tenhle koncept často vychází z předpokladu, že už nikdy nebudeme bojovat s nikým, kdo nám je schopný způsobit nějaké ztráty. Protože pak po pár zásazích na nešťastné místo přestane počítač fungovat a co budeme dělat. Že? A samozřejmě, autor si může opět udělat, co bude chtít, může tam mít geniální boty a záložní boty a třetí záložní boty, kteří vyjedou a můžou to opravit. Nebo ta loď může mít nějaký poloorganický gel, co opravuje všechny škody. A nouzového obuvníka. Nouzového obuvníka. Nouzového co? Obuvníka. Obuvníka, jestli. No. Třeba, já jsem mluvil o tom kádru, že jako má loď, když je mír, má loď nějaký kádr, jenom základní posádky, s tím, že až bude, když bude válka, tak se nadberou branci, nebo má ze začátku dokonce to místa. A vlastně, jaké máme množství zálož, třeba můžeme se zamyslet nad tím, jaký máme množství záložáků a jak rychle jsme schopni povolat. Je někdo, kdo byl 2 roky v armádě, pak odešel do záloh, dělal si civilistu veksele, je civilistou 10 let, pak vypukne nějaký konflikt a my ho potřebujeme povolat. Za jak dlouho jsme schopni vyškolit a poslat někam. A pak může, to samozřejmě klasická otázka, jaký je poměr důstojníků k mužstvu. Že jo, což je třeba pohled ve startu, tam je většinou tak jeden člověk z mužstva a zbytek lidí jsou důstojníci. Že? Ale jako ten poměr se strašně liší stát od státu i na zemi a složku od složky. Jako můžeme třeba říct, že na americké bitevní lodi byl zhruba jeden důstojník na 20 členů mužstva. A samozřejmě, když si ten svět píšete vy, můžete mít svět, kde nejsou vůbec jako členové mužstva. Že tam to je tak, to by stačí desátníci, pomalu to mají. Prosím. Říkám, jestli tam mají jednoho na 20 chlapů, to jich stačí desátníci, to jsou důstojníky pak. To nejde o to, kolika lidem velí, ale jako má zodpovědnost. Jako protože jako on, nejde o to, že má pod sebou tolik lidí, jde o to, že je zodpovědný za celý, třeba zbraně na celý lodi. Jo. Takže o tom to spíš je. Jak se možná, pokud ta loď je dostatečně automatizovaná, tak opravdu tam třeba už to nepotřebujeme. Bude tam pár důstojníků, co budou mačkat tlačítka a modlit se, že se nic nerozbije nikdy pořádně. Že? Topičná stěnka, že jsem stěnka. Na druhou stranu, pokud jako lidi tady jde další dobu, já mám třeba žádám si na 5 let, tak to měl lepší mít víc lidí, ne? Tak jak jako kvůli sociální interakce, aby jako jim porucle nehrávalo, nebo jim dělat s ním ze sebou. No jasně, no. Takže máme i extrém, jako třeba Weberova série Dahak, kde máme velikosti měsíce s posádkou asi 250 000. Já jsem dávno řekl. Nějak byla posádka 250 000 a nám vlastně počítalo se, že ta mise bude trvat třeba 30-40 let, na kterou ten planetoid, musíte planetoid vyšlo. No a počítalo se asi s, až myslím s 60% nárůstem posádky během cesty. Jste taková generační loď, že automaticky se narodíte na palubě a jste jako člen posádky a až vyrostete, budete mít funkci. Ta druhá část je Organic Support Function, nebo jako podpůrné funkce, které si flotila obstará sama. Protože že flotila něco střílí, buď je to něco energetického, pak musí si někdo vytvářet tu energii, nebo střílí rakety, které se musí někde doplnit. Musí někdo doplňovat ztráty, musí někdo doplňovat všechny ty maličkosti, jako palivo, náhradní díly. Nástěnky. Nástěnky. Papír. To papír nemá, nemusí mít, protože myslíš, že jim ve Star Treku flipnějí uniformy. No. No. Takže se zamyslet, jako, jaký máme lodě, co podporují tu flotilu, takový nebojující lodě. Máme nějaké zásobovací lodě,
nebo máme během válečního tažení klasický ten logistický vláček, že chodí neustále za váma jezdy nějaké lodě, se vám doplňují zásoby a vrací se zároveň ty prázdné. Co s tím nepožívalo samozřejmě flotila? Tady. Flotila může mít velkou... Prostě nějakou velikánskou tovární loď, která si vytěží nějaký náhodný asteroid a vyrobí si uvnitř všechno sama, co potřebujeme, což vyloženě jako prodlouží to, jak dlouho můžeme být ve vesmíru. A třetí část je short infrastructure. Můžu jenom doplnit příklad ještě? Takový krásný případ, na kterým se dá ukázat, co se stane, kdy tohle selže, byla válka o Falklandy, kde Britové sice měli tu letadlovou loď a měli ty svoje mariňáky a různý elitní pěchotní regimenty a spoustu válečných lodí a vrtulníky a tanky a tak, ale zjistili, že nemají přepravní kapacitu na to, aby všechno tohoto zařízení mohli fakticky dopravit na Falklandy. Ano. Dobrá poznámka, vlastně ta třetí část jako půjčení zařízení. Což znamená, že jako flotilu netvoří jenom lodě, ne, ani loďstvo netvoří jenom lodě. Máme tam nějakou pozemní infrastrukturu, potřebujeme nějaký průmysl, musíme mít asi nějaký dok, který nám ty lodě staví, musíme mít nějakou továrnu, která nám staví ty jednotlivé součástky na tu loď, co se posmontuje v tom doku. A opět to všechno vám žere nějaký kus toho ekonomického koláče. A jak se s tím vypořádáme? A samozřejmě, když nějaký stát, řekněme, relativně demokratický a na principu svobodného trhu jde do války, tak se časem prostě ten průmysl přetvoří na válečný průmysl, že spoustu těch soukromých biznisů jdou vytvářet věci pro vojsko, protože je na to zájem. No, poslední část je toho budovacího celku je management jednotek. Jak to lidstvo udržíme bojeschopné? Tak jednak tam máme personální složení. Tam se musíme zamyslet třeba nad tím, kolik lidí v tom lidstvu tam je fakt proto, že tam chtějí být na celou, jako celou kariéru. Že počítají, že nějakých 18 nastoupí k lidstvu a tak 60 jdou do výslužby. Kolik tam je těchto lidí versus těch, co jdou ozbrojeným silám na 4 roky, aby mohli na univerzitu potom, že jo? A tam se liší opět složku od složky a může si to ten autor udělat, jak chce. Například americká US Army, to mám v poznámce. US Army počítá s tím, že většina jejich rekrutů tam bude chtít zůstat a udělat kariéru. Ať už důstojník nebo mužstvo. Naopak námořní pěchota počítá s tím, že většina lidí tam bude chtět mají nějakou na ty 4 roky a potom odejdou do civilu. A vlastně se to odráží i v tom, jaké dělají PR, a i v tom, jak se různí lidé rozhodují, kam se přidat. Takže se zamyslet jako autor, jak je tohle v tom mém loďstvu. Odkud ty lidi berou a jak dlouho jim tam vydrží. Jsou všichni profesionálové, aspoň vězná fotel se tváří, že všichni jsou. Třeba ve Star Treku, v Honor je to taky tak půl na půl, třeba Valdemar tam šel na chvíli. Jak je to farmáně České republiky? Tvrdí, že jsou profesionálové. jsou za to placený, no, ale to je tak asi všechno. Když řeknou, že jsou zbažený, tak říkají, že jsou profesionální. A samozřejmě je otázka, jestli můžou tam být samozřejmě branci na dva roky základní vojenské služby. Budou mačkat ty čudlíka na tom super jednotu, ale bude to branec nějaký náhodně. No, Jonáku, podle mě se to rozdíl od té velikosti té posádky. Pokud je to opravdu úplně automatizovaný, tak to tam se asi opravdu nějaký ty velký odborníky a pak by to měl být profí. Pokud tam spoustu věcí dělá lidská síla, tak to může být blbě vstudy. Jasně, to jsem mluvil o tom před chvílí, že vlastně musíme se zamyslet si jednou člověk, jak je složené, jak je složitý, vidím vás, jak je složitý vyškolit toho člověka na obsluhu toho té lodi, že jo. Je to nějak, můžeme vzít docela vymačkat jedno tlačítko, nebo, jako potřeb, nebo je to někdo, kdo potřebuje 4 roky školení na něco, že jo? Tak, je pasný. To je jasně vidět, když člověk vezme, jak fungovalo už minulé sovětské námořnictvo a jak fungovalo v jeho současnosti americké námořnictvo, kdy v sovětském námořnictvu v podstatě byly ty branci, které byly většinou cvičeny na jednu jedinou činnost. Jednu jedinou činnost byly vycvičený
sledovat nějaký diody poškození, sledovat nějaký tlaky a to předávali s ním na řízení úředníkovi, který naopak byl většinou školený, tak je prostě rozdíl od americké armády, kde se většinou školili všichni, aby třeba zvládali víc, mohli zastat víc pozic, což třeba Sověti neměli. Sovětu to bylo částečně daný paranoji doktrín v tom, že by to mohl být nějaký špech, kdyby se dozvěděl příliš mnoho, tak by mohl utéct na západ. Ale zároveň taky tím, že takhle jim odpadlo to, že mohli masově rekrutovat lidi a nemuseli právě časný cvikem. Hmm. Otázka se výhodnější, když to toho dotrpí nějaký ztráty, že jo? No? Já jsem to chtěl říct z toho, že za předpokladu, že ta malá škola, která teda je hodně náročná na to, aby se tam udělalo hodně lidí, tak vždycky musíš rekrutovat nějaký určitý budoucnice. Tam už to bylo vlastní, co mi také říct. A pak ještě vlastně teda, co jsme vzpomínal on, tak se říct ještě, že potom, co bylo důležité na amerických podních, bylo to, že ještě taky byli zvětšený právě, že aby kapitán byl taky hasič, což je velmi důležité, jak to právě při poškození, že můžou ležet, že máš informace, ale to všechny se dokáže, že se účastní té dobyč kontrol a aby ty zajímavé polské hlavní stance dá. Jo, ale třeba na, to už se dostaneme za chvíli, třeba na amerických lodích je sekce, která je protože jako damage control, že řízí dní opravy a to není jenom, že to nejsou jenom lidi, co jako by vyběhli až něco hasit. To jsou lidi, kteří, když se nic neděje, tak dohlíží na to, že je všude jako v hasících přístrojích je náplň a tak. A vlastně, když je ten požár, tak pak jako vedou ty náhodný námořníky, podávají hadice a říkají, kam mají hasit. Toho taky. No. Ano, ale tady všichni jsou zvyšit na to, jak to dělám. Jasně. Jinak pak máme jo, logistické koncepty. Jak budeme to lidstvo zásobovat? Máme na všech základnách po celém našem tom mezihvězdním státu, máme tam dost dep, aby jsme se mohli jako být soběstační, nebo je to všechno řízený centrálně z nějaký hlavní planety? Což má výhodu, že to je sice bezpečně v zázemí a krytý, na druhou stranu je to všude daleko. A zranitelný. No. A samozřejmě kolik zásob má lež na cestu vesmírem a jak by dlouho dalek to vesmíru vydrží, když letí na misi, vydrží tam půl roku nebo 20 let. Vlastně to je třeba věc, která mi byla hodně divná v Battlestar Galactice, kde mají víceméně jednu soustavu velikou, kde je 12 planet a mají lodě, od kterých je tam řečeno, že jsou schopni operovat 20 let ve vesmíru a mají na palubě i továrny a jsou si schopni tam stavět vlastní stíhačky a člověk si říká, k čemu to potřebuje, už to vlastně jedna soustava a pár nějakých vedlejších soustav. Tak jsem šlo o tu doktrínu připravenosti proti Cylonům, že jo? Jako když jsme byli válka, tak... Tam se tvářili víceméně dost dlouho, že jako vlastně Cylony jsou taková jako hrozba, kterou není třeba řešit, jako jo. No jo, tak jako pro armádu je to nějaký dobrý důvod, proč si postavíme velkou loď, která bude schopná vlastně to operovat, bude statex. Jo, ale opět se vracíme k prvnímu kroku, jaký lidstvo potřebujeme a na jaký máme peníze, že jo? Oni, i kdyby počítali s válkou proti Cylonům, tak na to měli těch 120 metalstarů na 12 planet. A i ta doktrina by měla správně operovat s předpokladem, že budeme bojovat velice blízko domovské půdě. Že jako nevím, jestli je tam nějaká logická potřeba, i byť v tom jako threat environment, co tam měli, jestli by byla potřeba jako mít loď, co je schopná vydržet 20 let ve vesmíru, že jo? A hlavně, když si to vezmeš, ty můžeš postavit jednu loď, která vydrží 20 let ve vesmíru, nebo můžeš počítat s tím, že ji budeš dokovat relativně pravidelně někde doma a postavíš třech. Mm-hmm. Nebyl dotaz někde? No, já jsem si celkem jistý. Že aspoň teda to Star Galactica nebyla možnost stavět na bazi nové vajuty. Tam bylo v jednom díle řečeno, že Pegasus to uměl. Že Pegasus tam postavil Viper na palubě. A myslím, že... Já jsem původně myslel, že to je něco, co si tam oni jako vykydlili jako... Nějak zmegajverovali tam jako malou továrnu na Vipery, ale v nějakých těch oficiálních zdrojích je řečeno, že to má automaticky tam být. Že teda v nějakých epizodách řešili na Galactice právě to, že ty Vipery byly se nějaký dělali něco potřebení a nemohli nahrávat. Jo, ale pak se k ním připojil Pegasus a ten uměl stavět Vipery, se to v několika dílech říká, že jim postavili první Vipery. A pak
zase o Pegasus přišli a zase byli ve stejném stavu, že jo? Protože Galaktika byla stará, ale to neuměla to, ale to je... Pak tam bylo všechny další dílek, že tam měly i nějaký ty poslední chodí, že jo? Na munici, že jo, když právě... Munici, jo, ale vyrobit náboj je jednodušší, než vyrobit stíhačku, že jo? Jsem jenom k tomu chtěl říct, že k té koloniální doktrině. Oni sice měli primární úkol bránit ty svoje kolonie, ale v případě, že by došlo na válku s Sajony, kteří prostě se budou hrnout tak dlouho, dokud se budou vyrábět, tak jediný způsob, jak to vyhrát, by bylo bývalo najít, kde si vyrábí a zničit to. Takže potřebuješ nějaké lidi, kteří budou samostatně operovat hluboko v nepřátelském prostoru. Ne sice 20 let, ale nějakou dlouhou dobu jo. Jasně, no pak otázka, jestli by ten Sajonský homeworld byl jako tak daleko, že by tam potřebovali těch 20 let nebo něco dál. Nemusel bys ho hledat, že? Jasně, no. Něco podobně jako byla ztracená flota, tam v podstatě bude se zkomili pak v poslednějších knihách mimozemské rasy, tak nevěděli, ne jak dlouho letí, tak někde z 8 továrných lodí. Ten třetí krok se jmenuje Level of Readiness, to je asi jako stupeň připravenosti a to znamená, když máme mír a vypukne válka, může to vaše loď spojit do boje hned, nebo potřebuje čas na přípravu? Jako myslím, budete mít několik měsíců, než na ty lodi nasypáme dost jako rekrutů a vyškolíme, tak aby je mohli obsluhovat, a než doplníme dost munice a než vytvoříme nějaký logistický řetězec. Třeba po první světové válce britské námořnictvo vycházelo z desetiletého předpokladu, že jako skončila první světová válka, oni si řekli, jo, teď je to pohoda, teď aspoň 10 let žádná válka nebude. Což je sice hezký, ale je to docela nebezpečný předpoklad, který můžeme mít. Protože je hrozně těžký z něho vycouvat při každoročním obnovování rozpočtu. No právě. No a poslední, to je vlastně acquisition strategy, neboli strategie pro nákup. Máme tuhle všechny krásnou novou flotilu, víme, co s ní budeme dělat, víme, kde na ní máme lidi, jak si ji zaplatíme. Opět, porovnání ekonomiky. Rozdíl mezi tou první částí, ten physical environment, v tom prvním kroku, co byl, to je takový obecný, na co zhruba máme budget a co si můžeme dovolit. Tady už jsme se rozhodli, jak si tu flotilu vytvoříme, a ne ani tak, kde na ní máme peníze, když to taky, ale kde na ní ty peníze máme brát neustále, že jo? A kde ji koupíme? Nebo kde tu loď, že ho sebereme. Zaplatíme si nějaký loďařům, aby nám to postavili, nebo si to koupíme od Francouzů, že jo? No. Tak neprosíme na Hamry, potrpola, tam si financovat potrpoly. Tam je druhý problém. Coca-Cola je červená. V noci dobrý, ale za dne se na to střílí taky velice pěkně. Tak přejeme, že bychom mohli udělat to černový logo, který byl původní. Stále najdeš na sklenici. Pokud najdeš nějaký sklenici od kohokoliv. Nebo uděláš flotilu i super dragonu. No, proč si nechají třeba mělo to na zelenou kapitku, kde dáme člověk něco sledovat? No, to máme. Financová. To je to udělat. Což je organizace lidstva samotná. To lidstvo je hierarchistická organizace, i když může mít mý členů posádky, i když může být automatizovaný, pořád tam musí být nějaká hierarchie. I když máte mega automatizované lodě a je tam jeden člověk, tak ten člověk se musí k někomu hlásit. No. A vlastně máme, bereme-li historickou tradici, jsou dvě základní možnosti, odkud může organizačně to lidstvo vycházet. První je námořnictvo. Ale Star Trek nebo Honorverse nemůžeme vycházet z letectva, jako tady třeba ve Stargate. Ono mnohem víc sci-fi se kloní spíš k tomu námořnictvu, respektive mnohem víc autorů sci-fi se kloní spíš k námořnictvu, je to důvod. Letectvo si člověk řekne, jo, letci, ty lítají a do vesmíru taky musíme letět, takže to je logický. A letci machrují, že jako oni mají větší zkušenosti s bojem v trojrozměrném prostoru. Což není úplně sice pravda, ale to je jedno. Nicméně námořnictvo má jedno know-how, který už má přes 1000 let, a to je prostě, jak narvat 100 000 a víc lidí do konzervy a zajistit, aby se vzájemně nezabili během půl roku. Jo. A to je něco, co pro vesmírné lety bude potřeba víc než cokoliv jiné,
jiného. U toho Stargate možná šlo taky, to bylo jakoby z dnešní doby, že v podstatě letectvo je hlavní branecká síla pro než pro Astronauty dnes. To není pravda. Není to pravda. Ono se to bere jako, že ze šesti posádek Apollo, co přistálo na měsíci, pěti velel námořní pilot. Jo? Prosím tě, zejmě ty příklady, čím považuješ konstrukci, která je Stargate, za jako konstrukci založenou na letectví. No, kromě toho, no ty lidi tam jsou Air Force hlavně, furt o tom mluví no, vlastně. Dobře, ale Stargate je velký části pouze vlastně nějaké útočné týmy, které někam jdou, maximálně mají někde nějakou jednu stíhačku, kterou někde táhnou, a potom často se dostanou k tomu, že mají ten křížník a pár stíhaček kolem. Já potřebuji vědět, kde jsou ta pravidla v tom letectví. No, všechny jsou pojmenovaný USA. Všechny jsou založený pod command chain letectva. Takže v rámci... Dobrý, ale to tady bylo, že to třeba jako bylo služit, že to prostě jedna loď, maximálně vlastně byly dvě lodi, každá má svůj let. Kromě se asi pět jich mají, ale jasně, dobře, berme. Tam se právě prostě byl tyhle ta paralela, nebo nějaké podobu, nebo spíš nějaký rozpor s nějakým standardním námořnictvem, kde jako počítáš, že můžeš potřebovat ty lodi nějakou kredit. Ve vzoru letectva tam se víc operují trošku jako velká korporace, než jako rozbrojená složka, že jo, ale tak jako, to je možná i trošku syndrom Stargate. Ale tyhle letectvo není korporace. Že? Tyhle letectvo není korporace, jak takže mariňáci nejsou cool. Na tu otázku nepovídej. Co by se z toho? Tak. Nejdobře vnášel. Jasný. Dobře, důležitý věci, co má víceme pro organizaci, nějaká hierarchie, kdo je kde, světě se zvelení, kdo je po kom, a nějaký zázemí, protože ta, to lidstvo není samotný ve vesmíru nějaký lodi, ale musí mít nějaký zázemí a samozřejmě to musí být nějak oddělený. Máme různé složky a oni se vzájemně neomezují nebo nevycházejí. A abychom si trošku přiblížili, jak fungují třeba oddělení na lodi, což autor si taky často neumí představit, tak dáme příklad, jaká všechna oddělení jsou na palubě letadlové lodi třídy Nimitz. Jenom 19. Takže samozřejmě ve vašem lidstvu, co si píšete do knihy, to můžete udělat, jak chcete, ale můžeme se zamyslet, že tady nějak se to bude dělit. Admin, je administrativa. Všechny ty informace o posádce, všechno v tabulkách, hezky. Myslím, nejsem si 100% jistý, ale že pod administrativu patří ty palubní bezpečáci. Protože cílem administrativy je, aby všechno fungovalo tak, jak má. Což je vlastně to, co vzpomíní bezpečák. Myslíš MBky, nebo... Master of Arms. Jo. No, protože on je teda limitu tak, že v podstatě na 5000 lodi máš jednoho policajta, což je civilista v rámci NCIS. To není... Je tam jen NCIS člověk, ale je tam i Master of Arms, co řeší takový ty jako věci, prostě obtrhnout rvačku nebo něco zajistit a takovýhle věci. Ten Master of Arms má jakoby celý oddělení k sobě. AIMD, Aircraft Maintenance Division, to je vlastně sekce údržby letadel, mechanici, Air Department, to je ta nejrušnější část, ale to je prostě letecká paluba, který velí Airbus a vypravuje vlastně letadla z paluby ven a zpátky a je to nějak daný, že cokoliv do asi obsluha letiště. No a cokoliv do asi 10 mil spadá pod jakoby věž tý letadlový lodi. CRMD je Kendra A. Že? Kendra? No, Kendra oddělení. To jsme my? Ano. U nás je to výrazně lepší, protože na Nimitzu je to sice oddělení rekreace a morálky. A je to tam má na starosti zábavu posádky, ale nevím, jaký možnosti zábavy tam jsou, protože tomu oficiálně velí palubní kaplan. Co ty víš, co dělal za mládí třeba? Ne, myslím, že barakby nejde. Deck neboli palubní oddělení i na nejmodernější lodi jsou třeba nějací námořníci, co umí uvázat uzel a někam hodit lano. Nebo drhnout palubu, tak to je deck. Zoplavčíci. Vlastně, no.
dental, to je zubařský oddělení, když má to, na který je 6,5 tisíce lidí, tak oni se ty zubky tam kazají. Pak je samozřejmě engineering department, který teda nedohlíží na barpiádra, protože to dělá reaktorový. Je tam speciální oddělení. Engineering tahuje šrouby. Odstraňuje res a maže. A samozřejmě má taky na starosti všechny ty nejaderní reaktory, co tam jsou, že? Nebo generátory a palivové věci a takový věc. Nemluvím o pohonkách, jako takové. A CDS, Combat System Division, to jsou vlastně, to nejsou lidi, co bojují s tou lodí, to jsou ty lidi, co dohlížejí na hardware a software, aby ta loď mohla bojovat, kdyby chtěla. Promažeme to. Je to, že oni ani inženýry na sebe nazadu, protože si něco pomůže. Munici do Falansu. Munici do Falansu máš další oddělení. Legal, to je prostě palubní ček důstrojní. To jsou právníci. Poté, co se že celé zubařské, tak nás to bude legál. Ne, takže to řeší munici, nebo většinou jsou munici, ale tak... Let's fire them. Právníci pomáhají posádce s jakýmkoliv právním problémem, což u námořní populace na moři často bývají rozvody. Tak lodní právník mimo jiné taky radí kapitánovi na základě Rules of Engagement, neboli pravidel boje a mezinárodního práva. Jako když pronásleduju nepřátelskou loď a ona mi svině vlítne do neutrálního přístavu, co s ním budu dělat? Rozstřelili jsme neutrálním přístavem. Pak řeknu, jsme spojili státy, kde máme problém, jo? No, medical, to je tradičně lodní nemocnice. To se to vyřešit. Máme věc ještě jednou. To mě chyba je trošku nelogický, proč doktory a kubaty nejsou dohromady. Nemocnice taky nejsou dohromady. To je taková americká tradice totiž, že doktoři a zubaři se nemají moc rádi a mají odlišné tituly. U nás je to už taky. U nás už doktor, zubař není MDR, ale MD. Takže že jo, v minulosti zubař, klasický zubař byl zároveň doktor, když by mohl v případě nouze udělat nějaký jiný lékařský zákrok. Dneska zubař je vložený specialista, co moc jiné věci se neučí. Což tyhle zubaři určitě umějí taky, ale nikdy neví o tom zákroku, co všechno zubě. Většinou celou kreditku. U mariňáků na Nimici se mariňáci střídají, že tam buď jsou a nejsou, podle toho, kde zrovna ministrem námořnictva. Ono byly doby, kdy Nimic vozil atomovky a mariňáci tradičně zajišťují atomovky, takže je tam vozili. Pak tam atomovku z Nimiců stáhli a stáhli tudíž ty mariňáky, pak si řekli, jo, tak možná tam nějaký dáme, aby se neřeklo, tak je tam zase vrátili. Ale dneska obecně na amerických námořních lodích mariňáci jsou strašně málo. Tak když na Nimicu byly atomovky, to byly jako hlavice pro letecký rakety? No, spíš něco, co dáme na letadlo, a toto letadlo někam hodí. Potom NAV, to je navigační oddělení, ideálně ten, kdo ví, kam se jede. Operační oddělení, to jsou ti lidi, co řeší, jak nejlíp postupovat, v jaký situaci, jakým způsobem vést bitvu. Jinými slovy, to jsou ty, co sice neví, kam se jede, ale ví, co se tam potom bude dělat. No, jak to už jsme řešili, safety, to jsou bezpečnostní oddělení, co právě dohlížejí na bezpečný materiály, kontrolu protipožární vybavení, koordinu řízení oprav a tak. Supply, to jsou zásobovači. Training, to je prostě výcvikový oddělení, protože na lidi, kde máte přes 5000 lidí, tak je třeba něco tam nějak zajišťovat jejich jako prostě školení těch lidí, aby se naučili s novýma systémama, abyste mohli třeba vyloženě na palubě povýšit někoho jako námořníka na poddůstojníka a tak. No webs, konečně, to jsou živo zbraňová oddělení, tomu velký taktický důstojník a ten co střílí s lodí. Samozřejmě Nimitz moc zbraní nemá jako takových, ale má spoustu bodové obrany a nějakou lehkou ofenzivní věc, kdyby bylo jako jeho problém. Takže princip letové lodi je, že se nedostane na dostřel. A pak trošku stranu máme vlajkovou sekci, protože každá letová loď americká je zároveň vlajkovou lodí bojového svazu, takže veze admirála a celý jeho štáb, což může být klidně i dalších 900 lidí. Kteří pouze zodpovědují štáby.
A už se blížíme ke konci a bych teďka přišel k tomu, co jsou časté chyby, kterých se autoři sci-fi dopouštějí. Takže snažme se dávat příklady i z jiných seriálů, než je Star Trek, prosím. Kapitán vydá rozkaz a někdo se s ním hádá, protože on by to udělal jinak. Ve Stargate to funguje třeba tak, že je to epizodní postava, která má vyšší hodnost a vydá rozkaz, ale samozřejmě epizodní postava nemůže mít pravdu a hlavně hrdinové se nemohou mýlit. Takže Jaffa se hádá s generálem, jak se má správně organizovat letectvo nebo něco takové. Úplně krásně. To bylo perfektní. Taky jsem se furt se všema hádala. Ale nebude co mohle člověk, tak jako model to funguje. Samozřejmě u tohohle neučítáme extrém, jako je nelegální rozkaz, jo. Ale prostě na lodi není demokracie. Mě to teda překvapilo třeba, když jsem četl sérii právě Ztracená flotila od Campbella, kde je to lidstvo ve válce asi 100 let. A tam mu vysvětlil, že za 100 let, co byl ten kapitán pryč, tak už se všechno změnilo. A teďka, když velitel flotily dá rozkaz, tak se předpokládá, že budou kapitáni hlasovat. Proto taky se to tak vedlo tak blbě. Jo, proto prohrál. Skoro, je blízko. Ještě přežil. Ne, vlastně, právě já si vzpomněl, na, jak generál Marshall za druhé světové války říkal, že žádná demokracie nepřežije 100 let války. Oni válčí 7 let války, oni válčí 100 let a vyvinuli si ještě víc demokracie, než jí měli předtím. To by ničí jistě. Oni asi musí tu válku mít hrozně rádi, protože pokud mají dost techniky na to, aby mohli hlasovat o tom, jestli teda vystřelí nebo ne. To se ani to nehlasilo, víš co? Vlastně způsob strategických věcek, tak budeme bojovat tady nebo tam. A taky tak to, hodně taktické, například když vůbec měl odletět zdrhnout z té syndické hlavní soustavy, tak jestli teda provedl ten plán nebo ne, tak musel trošku gíry seřovat. A pak se taky zjistilo, že si on, že jako za těch 100 let se rozhodl, že nemá smysl dělat bojovat jakýkoliv formaci a každý slítá, jak se mu chce. Trochu mi to připomíná tady ten šachový zápas, jak ty figurky kecali hráči do toho, jako jestli tam otáhne nebo nepotáhne. A ty mě chceš ubytovat, to není dobrý nápad. Je takové oblíbené kliše, je, že autor myslí, že když mají dva lidi stejnou hodnost, tak vlastně se neví, kdo vedlí, tak oni se můžou hádat. Tak to tam měli taky v ty starcený flotile. Prostě, i když mají lidi stejnou hodnost, tak prostě mají buď jinou funkci, ale o to nejde, jde o to, že je tam nějaký řetězec velení, a nějaký služební věk, nebo když nechceme hrát na služební věk, tak je prostě někde daný a napsaný, kdo velí pokom. Jo? Pak rozdělujeme štábní důstojníky a řadový důstojníky, to znamená, že ty řadový prostě můžou převzít velení technicky jeden po druhým. Mezi řadovými důstojníky na letadlový lodi, prostě když budete to kydlit od kapitána níž, tak můžete dojet k nějakému podporučíkovi, který to pak převezme. Ale když to pak převezme ten podporučík, tak i když má lodní lékař třeba hodnost komandéra nebo kapitána, tak to nepřevezme, protože jednoduše není v řetězci velení, protože lékař není v řetězci velení. No. A samozřejmě, když autor je šikovný, tak by se to můžou vytvořit zajímavé situace, i když právě je jasné, kdo velí a kdo má velet. Což bylo třeba v knize Extremis od Steve'a Whitea a Chucka Gannona, kde vedou nějaký jako vojenský odboj, ale je to odboj na planetě a tam jsou jako vojáci, co šli prostě went to ground a prostě vedou teďka odboj, tam jim zabijou nějakýho velitele a nějaký týpek, co v životě nebojoval a nikdy nevelil ani žádný řadový jednotce a byl ze štábu, no byl jim řadový jednotce, ale prostě nebyl v boji nikdy, tak jako si uzurpuje velení, že on je služebně nejstarší, ale je starší asi o 2 měsíce než ten, co jako je zkušený z bojů. Což jim vyvolá několik mnoho problémů. Další problém ve spoustě sci-fi je, že máme nějakého admirála a ten osobně velí vlajkové lodi, protože autor se evidentně domnívá, že admirál, co velí flotile, co má třeba 40 lodí, nemá nic lepšího na práci, než řešit, že, než řešit s inženýrem, že jako na palubě 6 netěsný potrubí. Odpadí. V tom případě to řeší, ano. Já samozřejmě, když autor má třeba admirála, tak je jako složitý.
těžký si třeba určitě dát dohromady, jaký má pravomoce, protože tam jsou dva takové extrémy. Jeden praví, že jako admirál na palubě lodi nedělá a nemůže dělat vůbec nic. A je host, což taky není úplně pravda. Protože i když třeba admirál Lučenc na Bismarckovi poslal doprovodnou loď pryč, tak on pořád velel tý misi. Nevelel lodi, ale velel celý tý misi. A vlastně, když to zjednodušíme, tak kapitán dělá taktická rozhodnutí a admirál dělá strategická. To znamená, že admirál, když má jenom jednu loď, že admirál může mít eskadru 8 lodí. Když mu vykydlej 7 z těch 8 lodí a ta, co přežila, je náhodou jeho vlajková, on furt velí tý eskadru. Což v praxi znamená, že admirál tady rozhodne, kde se bude bojovat a pak nechá toho kapitána, aby se tam bojoval, když o tom baví. It's my imaginary fleet. Ano, přesně tak. No. Pak samozřejmě se ten kapitán osobně rozhoduje o tom, koho pustí na palubu, to je takový, jako ty se mi nelíbíš, ty vypadni. Což jako dobře tradice mokrého námořnictva, kde mohl vzít jakýhokoliv námořníka, co zrovna neměl práce v hospodě a narvat ho na ložku je, ale pořád potřebujeme někoho, kdo nám jako věří k tomu papírování. Tak po toho máte už jen ne? Ne, personálce? Jasně, personálně to dělá. Nicméně kapitán nemůže rozhodovat o tom, kdo z těch jeho 5000 lidí půjde na palubu a kdo ne, že jo? A ani tady mě to osobních složek. Musel by být fakt vážný důvody, že jo, ale jako pak je takový, že jako dobře, tradice velí, že admirál je na palubě hostem, tudíž, jak to vlastně bylo řečeno i v honore, kapitán může admirála ze své lodi vykázat, že jo, ale jestli, asi by to byla poslední věc, kterou za svou kariéru udělá, ale může. A ještě by to bylo až domů. No samozřejmě tradice velí, že kapitán jde opouští loď jako poslední, takže je krize, na lodi máme 200 lidí, ale máme 5 hlavních hrdinů, tak ty svý lodi teleportujeme, protože ty jsou důležitý pro příběh, tak to nefunguje. Má někdo nějaký dotaz? Píšíš na své komoderské řeči? Píšíš to těch imaginary fleet? Já dokonce mám i reálnou. Možná nějaká drobnou připomínku. Ve Star Treku kredity jako federace měla. Dokonce v jednom z filmů měl být zmíněn přímo, že kolik Spock stál federaci jako jeho trénink. Ale s tím, že v podstatě... Ve Star Treku to asi 30 let bylo, že jako peníze normálně mají, pak si vymysleli do jednoho dílu, že peníze nemají, protože to znělo hezky a pak se zapomněli na tím zamyslet. Pak to myslím jako napravili v hlubokým směru do při styku s cizími rasami typu Ferengové a podobně. No, to je... potom z toho udělali takovou dobrou zajímavou kombinaci, když prohlásili, že na Zemi peníze nejsou. Tak... To bylo, myslím, v Deep Space Nine, že to tam začali řešit. Jakože Země je taková ta totální utopie, tam to funguje, ale všude jinde je tak jako... Tak v podstatě, když tam se nachází několik mara reaktorů, a je to takový jednoduchý, pak všechno vyrobit, co potřebuješ. Ty máš tak energie, že bys odpáhl rovno tu zemi. Tak, dobře. Nějaký dotaz?